Plzni máme u kamery Zbyška Kastnera, nejlepšího hráče prvního zápasu české juniorky do 23 let. Zbyšku, na úvod jste porazili po nájezdech Slováky, to je dobrý skalp. Tak určitě, byl to hodně náročný zápas, hlavně jsme po dlouhý době všichni vyzkoušeli nějaký náročný zápas. Holt, zdařilo se po nájezdech, úžasný výkon od kluku, golmani podrželi, co více přát. No ten zápas byl hodně náročný. Navíc jste hráli extrémně do těla, to byla asi hodně předepsaná taktika. Určitě to bylo, každý souboj byl hodně těžký, rameno na rameno, balónek, taky to bylo, všechno to bylo těžký. No. Sehráváte se přímo na hřišti, když to tak jako v rychlosti přiblížíš, jak se kluci vlastně napříč znají? Vlastně vůbec to, některý kluci asi se určitě znají z tehdejších výběrů a někteří kluci jsme tady asi poprvé, třeba jako já, takže asi spíš jako rovnou na hřiště se poznáváme, setkáváme se poprvé. A vlastně jako nějak sedlo to dobře, si myslím. Premiéra to je vlastně pro všechny v této kategorii, pro tebe navíc velice povedená hráč utkání. To určitě. Podepsal ses pod ten povedený výsledek. Porazit Slováky několikanásobné úřadující mistry, to vás posílí do začátku? To určitě ano, vůbec jsem to nečekal, že to bude až takový vyrovnaný zápas. Čekal jsem upřímně, že to bude kolotoč pro ně. Ale nestalo se tak a vyhráli jsme na nájezdech. Vedli jste 1-0 a pak jste dvakrát museli dotahovat. Nakonec jste vyhráli 4-3 po nájezdech. Překvapilo tě něco na Slovensku? Možná ta dlouhá cesta, přece jenom někteří cestovali skoro 6 hodin ze Slovenska? Asi jo, asi ta cesta pro ně asi taky byla nějaká hlavní velká role, že přijeli pozdě dokonce, takže asi to tam bude nějaká unavenost té cesty. Co trenér Jiří Mašík říkal v kabině před zápasem, po zápase, během zápasu, nějaké prvotní postřehy? Tak dal nám nějakou taktiku, co nám doporučil na zápas, hrát do toho těla a užít si ten zápas hlavně, no, nabrat nějaké zkušenosti a zase všechno. Jak jsem trenéra pozoroval, přišlo mi, že i pro něho je ta výhra hodně důležitá nad Slováky. Bylo vidět i na něm takové jako větší odhodlání, nahecování? Asi jo, nebo jsem ho neviděl po tom zápase, takže asi určitě bude. Řekli jste si v kabině nějaký cíle k plzeňskému turnaji, nebo na tohle tady nehrajete? Asi jsme si řekli nějaký cíle, připravit se do budoucna, zahrát si ten dospělý hokejbal reprezentační a to jsme asi nějak splnili. Uvidíme, jak se bude hrát v sobotu a v neděli ještě. Necháme se překvapit. Tak jo, díky, hodně štěstí zítra v neděli. Tak děkuji. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou...